Z médií slyšíte každou chvíli o všech možných tunelech, ale tenhle je ze všech nejlepší. Čau, lidi, tady a ty. Víte, když já čtu noviny nebo nějaký ten bulvárek, tak to nečtu kvůli tomu, že by to byl pro mě nějaký zdroj informací a věřil bych každému slovu, který je tam napsaný. I když, jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu. Ale ne, ne. Ten pravý důvod, proč já tyhle ty plátky čtu, je ten, že to bejvá strašně velká prdel. Ne, fakt, když pominete ten fakt, že spousta lidí tyhle ty články bere smrtelně vážně, tak to je fakt obrovská zábava. Jako třeba teď, jeden nejmenovaný server TNCZ napsal článek o jednom irském muži jménem Patsy Kerr. Rodiči ho asi měli hodně rádi, když mu dali jméno pro psa. No a tenhle týpek se dostal před soud kvůli takový jedný maličkosti, co provedl. Odstavil kanalizační systém svým sousedům. Hele, paci, nikdo nemáme rádi svoje sousedy. Hlavně, když nám začnou vrtat do zdi během toho, co my natáčíme. Jen si to zase zkuste zmrdi. Ale každej se s tím musíme nějak vyrovnat. A? Ale mnohem zábavnější než co udělal je, jak to udělal. Tenhle ten týpek se psi jménem si totiž kopal tunel. A teď se podržte, ten tunel měl 244 metrů. 244 metrů. To je skoro čtvrt kilometru. To je jako 2,5 fotbalového hřiště na dílku. To je jako minimální vzdálenost, kterou mi nařídil soud k přibližování se k určitým nezletilým lidem. Prej jsem se choval nevhodně nebo tak něco. Ale to tvrděj oni. To je neuvěřitelný. Víte, když kopete nějaký tunel ilegálně, já vím, je to těžký si to představit, kdo by takovou blbost dělal, tak si na to nemůžete najmout nějakou další firmu nebo nějaký další lidi. To je moc velký riziko, mohli by vás prásknout. To musíte totiž kopat vlastní silou za pomocí krumpáče, ale já osobně bych to spíš typoval na lžičky nebo na vlastnoruční práci. Protože dle vyjádření tohoto psího muže ho tento nápad napadl před 20 lety příznačně při sledování filmu Útěk z věznice Shawshank. Hele, nevím, co tenhle ten člověk fetuje, ale chci to taky. OK, ale teď se dostáváme k další zajímavý věci a to je motiv. Který blázen by 20 let kopal skoro čtvrt kilometru dlouhý tunel. Jo, hádáte správně. Pod pantoflák. Jo, vždycky v tom hraje roli ženská a tenhle chlap byl normální pod pantoflák. Tenhle ten tunel, který začínal pod postelí, vedl rovnou do ráje. Jo, chlapi, víte, o čem mluvím. A pro ty, který nechápou, tenhle ten tunel vedl do hospody. Taky bych chtěl takovejhle tunel. Ale teď si jenom představte tu jeho manželku. Představte si, co to muselo být za ženskou, když její manžel měl zakázáno sem tam jít si přihnout do místní krčmy. Mně osobně napadají dvě možnosti. Ta méně pravděpodobná je ta, že jeho manželka byla strašně pěkná sexy čičinka. Ale tahle kočička neměla moc pozitivní vztah k alkoholu a tak její muž si musel svoji skleničku krásně vychlazenýho moku užívat potají. Protože jinak, světe div se, by bylo po buchtičce. Ale buďme realisti. Mnohem pravděpodobnější možnost je ta, no, jak to říct slušně. Pro někoho to možná je taky sexy, ale... No, zkrátka jeho manželka vypadala nějak takhle. Takže tenhle Alík, nebo jak se ten chlap jmenoval, se musel každý večer plížit tajným tunelem před přísnou mařenou ze severu, jak kdyby se plížil tajně před dozorci ven z vězení. Vlastně celá tahleta situace je tak absurdní, že by mohl přijet spokérovaný týpek a mohla by se začít natáčet další série mého oblíbeného pořadu Útěk z vězení. Kéž by to byla pravda. No a to je ode mě z tohohle videa vše. Pokud chcete, abych ve svých videích častěji reagoval na nějaké články, které najdu na internetu, nezapomeňte tady tomu videu hodit palec nahoru. Zároveň pokud narazíte na internetu na nějaký ujetej, šílený nebo jinak zajímavý novinový článek, pošlete mi odkaz na moji fanpage. Odkaz na ní najdete dole v popise videa, stejně jako tam najdete i odkaz na článek, na který jsem tentokrát reagoval. Takže já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se někdy příště u nějakého dalšího videa. Budu se těšit. Čau.